Montáž stahovacích schodů Luso začneme tím, že opatrně odstraníme obal, ve kterém je výrobek zabalen. Schody nepokládáme mimo transportní desku, aby nedošlo k poškození víka. Zkontrolujeme správnost dodaného typu stahovacích schodů a všechny dodané díly dle soupisu. Návod a záruční list, šrouby, nosníky, stahovací tyč a madla. Přečteme si přiložený montážní návod. Pootevřeme víko a v rozích rámu nasuneme do připravených otvorů kotevní šrouby. Ve 2 lidech uchopíme stahovací schody a vsuneme do připraveného stavebního otvoru. Třetí osoba, která je již v půdním prostoru, ukotví nasunutím 4 nosníků rám schodů a dotáhne kotevní šrouby. Pro instalaci madel je nutné otevřít víko a stáhnout stahovací schody dolů. Nasadíme a přišroubujeme na rám obě madla, která jsou součástí dodávky všech zateplených i protipožárních stahovacích schodů, jež mají šířku hrubého stavebního otvoru 700 mm. Při zavírání nejprve složíme stahovací schody a potom opačným koncem stahovací tyče zavřeme víko. Tím je montáž schodů Luso hotova.